Vítám vás u mého podcastu o studiu, ve kterém bych se s vámi chtěl podělit o své zkušenosti se studiem a vlastně se vším, co s touto životní etapou souvisí. Jmenuji se Pavel Semerát, jsem vysokoškolský učitel a bloger a pomáhám studentům překonávat překážky během studia. Tak pojďme na to. Kdybych někomu ještě před rokem řekl, že české školství přejde plošně do distanční formy studia, tak by mi asi nevěřil. Poklepal by si na čelo, považoval by mě za snílka, možná za blázna a pohrdavým tónem by řekl, že to zkostnatělé školství se jen tak nezmění a že taková změna bude trvat minimálně 100 let. Přiznávám, že ani mě by nenapadlo, že to bude dřív. Letos na jaře se ale vše změnilo. Tradiční pojetí výuky a pravidla která tu s námi byla postaletí s různými obměnami přestala platit. Kvůli pandemii koronaviru začal celý svět, nejen tedy Česká republika, objevovat nové možnosti vzdělávání. Ze dne na den se totiž zavřely všechny školy a jedinou možností, jak pokračovat ve výuce studentů a neukončit akademický rok předčasně, bylo studium online. Asi se zhodneme, že ten přechod nebyl tak úplně bezproblémový. Těch problémů bylo, bohužel, docela dost. Muselo se rychle vyřešit, jak zajistit všem, tedy i sociálně slabším, vhodné technické vybavení. Kromě počítačů bylo opravdu nezbytné zajistit i stabilnější internetové připojení. A to jsme ještě v průběhu dubna a května čelili obrovskému celosvětovému výpadku na trhu s mikrofony a webkamerami, které byly nezbytné pro online zkoušení. Vytvořit online přednášky během pár dnů také není tak úplně jednoduché. I k tomu je nezbytné mít kromě mikrofonu i nějaký software, se kterým většina z nás pracovala poprvé v životě. Navíc jsme všichni zprvu čekali, že to uzavření škol bude krátkodobé, v řádu několika dnů, maximálně však týdnu. Asi nikdo nepočítal s tím, že to bude trvat téměř čtvrt roku, ale to byla bohužel skutečnost. A tak školy museli pomoci učitelům s přípravou online přednášek. Někde to šlo lépe, někde hůře. Každopádně z nich postupně udělali streamery a youtubery, a přitom se jich nikdo neptal, jestli chtějí být takto slavní. Prostě se museli přizpůsobit nově vzniklé situaci, která určitě ovlivní české školství. Možná jste už slyšeli o strategickém plánu, který byl ještě před pandemí vytvořen s výhledem do roku 2030, a který měl odstartovat revoluci ve vzdělávání. Dost možná, ale ta revoluce proběhne podstatně rychleji. A nic na tom podle mě nezmění ani Národní akreditační úřad, který se staví na zadní a tvrdohlavě odmítá požadavky vysokých škol přejít do většinového distančního studia bez nouzového stavu. To se pochopitelně nelíbí rektorům, kteří tento postoj kritizují. Například paní rektorka Mendelovy univerzity v Brně. Danuše Nerudová k tomu pro Lidovky uvedla, že se jedná o omezování možnosti efektivně chránit studenty a zaměstnance před šířením koronavirové nákazy. Pan rektor Masarykovy univerzity Martin Bareš uvedl pro Prima CNN, že to považuje za velice nerozumné a pokud by si neměl brát servítky, označil by to za skandální. Jednoznačně souhlasím, že by mělo být zdraví studentů a učitelů na prvním místě. Je jasné, že s takto masivní potřebou distančního studia nepočítala u akreditací žádná vysoká škola. Proto to v akreditačních spisech uvedené nemají. Připadá mi ale nelogické, že v době, kdy nás některé státy, včetně Slovenska, zařadili mezi rizikové státy, tak pořád trváme na tradičním pojetí výuky. Popsaném v akreditačním spisu. Jen pro představu, na českých univerzitách studovalo v loni více než 44 000 zahraničních studentů, z nichž asi polovina byla ze Slovenska. I když letos očekávám, že ten počet studentů ze zahraničí bude kvůli koronaviru nižší, minimálně erasmáci se k nám nebudou úplně hrnout. Tak toto procento studentů nejde zcela ignorovat. Bude hodně záležet na tom, jak se bude druhá vlna pandemie vyvíjet, protože pořád hrozí, že budou státy zavírat své hranice a budou zakazovat svým občanům, aby cestovali do rizikových států. Nemusí se jednat přímo o zákazy, ale stačí jen doporučení. To by mohlo významně ovlivnit studentské mobility protože pokud by po týdenním pobytu v zahraničí měli skončit ve 14 denní karanténě, tak po druhé prostě nepřijedou. No a v takovém případě budou online přednášky opět jedinou možností, jak pokračovat ve výuce. Pokud jste poslouchali můj minulý podcast, tak už víte, že nevěřím, že ten zimní semestr vydrží v prezenční podobě až do Vánoc. Mluvil jsem o rizikových místech, kde se studenti budou navzájem mísit, hlavně v menzách a na kolejích. A tím pádem tu do dvou až tří týdnů můžeme mít stejný problém jako na jaře. Proč tomu tedy nepředejít včas a neomezit prezenční výuku na nezbytné minimum? Opakuji na nezbytné minimum. Netvrdím, že je plošné uzavření škol plně žádoucí. To se teď bude dít v Praze, kde plošně zavřou střední a vysoké školy. Tady bych si dovolil citovat výrok pana rektora Univerzity Karlovy, Tomáše Zimy v deníku N, který řekl, že chce vidět, jak se někdo bude distančně učit medicínu. Jasně, že jsou obory, kde je práce v laboratořích a v terénu naprostý základ. Jde hlavně o zemědělské, přírodovědné, lékařské a technické obory. Ale i tady se dají teoretické předměty vyučovat online. To je příklad i VUT v Brně, které oznámilo, že sice zahájí výuku prezenčně, ale od druhého týdne přejde co nejvíce do online výuky. Když je možné přejít na technických oborech do online výuky, potom si myslím, že prakticky nic nebrání tomu vyučovat takto i humanitní obory. Minule jsem mluvil o ekonomii, protože například ty moje daně můžu vyučovat bez problémů online. Stejně tak se to dá aplikovat i na právnické obory, což dokazuje právnická fakulta Univerzity Palackého v Olomouci, kde už na začátku září rozhodli, že se bude celý zimní semestr učit bezkontaktně. Kdy se k tomuto kroku odhodlají i další fakulty a vysoké školy dobrovolně, nebo kdy to bude stanoveno nějakým nařízením hygienických stanic, ministerstva zdravotnictví nebo vlády České republiky, to lze jen obtížně odhadovat. Já bych chtěl říct, že online studium je, nebo se brzy může stát novým status quo a že bychom se mu neměli bránit. Já vím, že to přináší spoustu problémů a na jednom hodnotovém žebříčku se nezhodneme. Protože jsem v kontaktu se svými čtenáři, většinou tedy studenty, mohu vám říct, že ani oni nejsou v tomto jednotní. Posuďte sami. Jedna moje čtenářka mi napsala, obecně si myslím, že koronavirus není pro valnou většinu z naší věkové skupiny ve velké míře rizikový, ale může mít fatální následky pro naše blízké, hlavně pro rodiče a prarodiče. A než si vzít na svědomí, že některý z našich prarodičů by nebyl mezi námi jen na základě toho, že jsme si z toho koncentrovaného místa přinesli chřipku, koronavirus nebo cokoliv jiného, co by jim mohlo ublížit na zdraví, tak raději budu studovat online z domu. Ostatně vysoká škola už není o tom, kdo nad vámi stojí a cepuje vás, ale o tom, kdo se opravdu chce vzdělávat. Takže jestli z domu nebo ze školy, to už je jedno. Abych to ale vyvážil i druhým pohledem, uvedu tři názory studentů, kteří s uzavřením škol a přechodem do online podoby nesouhlasí. První. A budou se takto uzavírat neustále školy, podniky, budeme se neustále koukat na to, jak ekonomika půjde do kopru. Druhý. Nic se neděje. Nepanikařte. A hlavně paniku nevyvolávejte. Za třetí. Online nikdy nenahradí živého lékaře, profesora, kantora. Takové ty vsuvky se dozvíte jen živě, včetně možnosti dalších doplňujících otázek. Online se nakonec dělá i pro víc tříd, takže než se dostanete k jádru svého problému, online přednáška končí. V lepším případě se dozvíte tu část, kterou najdete v knížce a už není tolik prostoru na otázky, vedlejší informace a tak Já budu příliš smutná, pokud to zavřou a pojede se jen online. Vůbec to nevypadá slibně, zatím doufám. I pro učitele je online přednáška náročnější než klasická živě. Přeji nám všem, ať to nezavírají. Dovolím si postupně reagovat na tyto názory. Považuji to za minimálně slušnost. K tomu prvnímu, ve kterém má studentka obavy o své rodiče a prarodiče, tak tomu mám, což je asi zřejmé, nejblíže. Také se o ně bojím. Netvrdím však, že bych ostatní názory a komentáře nerespektoval a ignoroval je. Tak tomu není. I já vedu svůj vnitřní boj, na kterou stranu se v tom rychle měnícím prostředí mám přiklonit. To, že všechny ty restrikce mají významný dopad na českou ekonomiku, tak to si uvědomuji docela dost. Stačí, když vidím, jaký propad jsme měli v tržbách, když jsme museli na více než 40 dní zavřít náš penzion v Hevlíně. Tady si dovolím udělat malou reklamu. Pokud chcete strávit příjemný pobyt v blízkosti termálních lázní Lander La v Rakousku, tak vás rádi přivítáme v našem penzionu Semerát v Hevlíně. Vše důležité najdete na našem webu www.penzionsemerat.cz Propady jsme měli i ve výtočích na čerpacích stanicích. Prostě se jezdilo méně, méně tankovalo a ten propad do konce roku určitě nedoženeme. To je ale problém většiny podnikatelů. Na výsluní zůstaly snad jen e-shopy a rozvozy jídel. Jinak všude je patrný propad tržeb a produkce, což bude mít v budoucnu Neblahý dopad na zaměstnanost, na odvody sociálního a zdravotního pojištění, na výběr daní a na větší zadlužení státu a domácnosti. Ekonomické hledisko je v tomto jasné. Ekonomika dostává těžký direkt. Tím nechci panikařit a vyvolávat paniku, ale něco se určitě děje, i když se ten náš pohled ve vnímání takové té důležitosti může lišit. Více času bych chtěl ale věnovat tomu čtvrtému komentáři, který mi nastavil docela solidní zrcadlo, protože mi připomněl věci, na které jsem zapomněl, nebo jsem o nich až tak do důsledku nepřemýšlel. Naprosto souhlasím, že online přednáška nenahradí živého lékaře nebo učitele. Všichni máme už nějaké zkušenosti s přednáškami a se cvičeními. Stejně jako jsou různí studenti, jsou i různí učitelé. Pokud bych měl říct, které přednášky se mi nesmazatelně vrily pod kůži, byly to obecně řečeno ty, kde se s námi učitelé podělili o své životní zkušenosti. Miloval jsem jako student věty, které začínaly a teď si představte, že to takhle nefunguje všude a že například v Americe, Německu, Rusku, na Marzu, to je jedno to funguje takhle. Nebo věta, a to se mi taky stalo, že. Mnohé z nich si pamatují, protože obohatili výklad a udělali ho poutavějším a záživnějším. Také jsem jako student nesnášel, když si učitel jen sedl za katedru, celou přednášku měl napsanou na jednom slajdu, technicky vzato ono těch slajdů bylo víc, ale ani jeden nešel přečíst, protože na vzdálenost 10 metrů Times New Roman velikosti 10, žluté barvy na zeleném podkladu, to prostě nepřečtete. Nebo když si jen sedl a 90 minut jen monotónně přečítal skripta. Na vysokoškolském prostředí miluji tu možnost, jak bylo řečeno, vsuvek a vedlejších informací, které poličťují tu v mém případě směs paragrafů a odvolávek na další předpisy. Má to ale háček ty informace mají důvěrný charakter. Ty informace jsou řečeny jen pro posluchače a neměly by být zveřejňovány. Zažil jsem moc krát, například když jsme měli před státnicemi takové ty opakující hodiny, které pro nás připravili daňoví a účetní poradci a auditoři na Akademii Sting, že v průběhu výkladu řekli, abychom následující informace nenahrávali. Pak nám řekli své zkušenosti z praxe, po kterých nám občas spadla brada, protože jsme vůbec neměli ponětí o tom, jak to funguje v té praxi, a teprve potom nám dovolili pokračovat v nahrávání. Troufám si tvrdit, že nám tyto aplikační výklady dali podstatně více než četba zákonů, které se i v průběhu roku několikrát mění to asi v onlineu jen tak nezažijeme. To tvrzení, že je pro učitele jednodušší udělat klasickou prezenční přednášku živě, než ji mít online, je pravdivé. Jednak, a to zažívám, i když natáčím videa na YouTube a teď i podcasty, zápasím s mnoha faktory. Za prvé, koukat do zdi nebo do monitoru a nevidět své studenty je hodně náročné pro udržení koncentrace Člověk si připadá jako blázen, když mluví nepřirozeně do zdi. Za druhé, vůbec nevím, jak rychle mám mluvit. V té učebně naživo se totiž mohou snáze přizpůsobit. Když vidím ty zaražené obličeje, mohu pokládat řečnické otázky. Nebo prostě nějakou pasáž zopakovat. Klidně i několikrát zopakovat. Občas dostanu komentář od svých posluchačů, že mluvím hrozně pomalu a že si můj podcast musí zrychlovat alespoň o čtvrtinu. Víte, za tu dobu, co učím na vysoké škole, jsem se naučil jednu důležitou věc. Že když mluvím pomaleji, v takové té frekvenci 100-120 slov za minutu, tak ten výklad stačíte sledovat. To je něco, co se mi hrozně těžko mění u podcastu. A proto vám budu i vděčný, když mi napíšete svůj pohled, Jestli mám vážně zrychlit o tu čtvrtinu na nějakých 140 až 160 slov za minutu, nebo je to pro vás v pohodě na poslech? Nejvíce ale bojím jedné věci, když tedy odmyslím ty zkoušky online, to je kapitola sama pro sebe. Bojím se říct všechno do mikrofonu. Vím, že těch studentů, kteří by mohli zneužít ty důvěrné informace, nebude mnoho. Možná, že to neudělá nikdo ale cokoliv se jednou objeví na internetu nebo se to dá stáhnout, tak proti vám vždycky někdo může použít. Tady bych chtěl studentům vzkázat jednu důležitou věc. Online výuka není pro učitele vůbec jednoduchá. Všichni děláme, nebo alespoň valná většina děláme všechno, co je v našich silách. Abychom vám předali své znalosti, dovednosti a zkušenosti srozumitelnou formou. Někomu to jde lépe, některým z nás to dělá trochu problém. Je to jako se studenty. Taky jsou lepší a horší. No jen si nemyslete. Troufám si tvrdit, že jsou učitelé rádi a jsou i hrdí na to, když pomohou svým studentům, aby se zlepšili a dosáhli třeba i na vyšší mety než oni sami. Kdo tohle nedokáže ustát, tak není moc dobrý učitel. Takový člověk vám tohle obvykle ze zákulisí moc neřekne. Buďte proto rozumní. Když pro vás někdo udělá něco navíc, když máte učitele, kterým na vás záleží a vychovávají ve vás své nástupce, dá bych stora na rákoskou každému, kdo by této otevřenosti učitele zneužil. Bohužel jsou takové případy a není jich málo. A není to jen otázka formy studia. V podstatě nezáleží na tom, jestli je ta výuka prezenčně nebo online. Nedávno jsem četl smutný příběh jednoho pana docenta, který byl ke všem svým studentům vstřícný. I já jsem ho zažil ve výuce a toto tvrzení mohu jednoznačně potvrdit. Studenti ho měli rádi. Až se pak našli dvě slečny, které od zkoušky vyhodil, a ty ho v závalu v steku falešně našknuli ze sexuálního obtěžování. Ten pan docent, který už v té době několik let přestuhoval, odešel potupně z univerzity s těžkým vnitřním zklamáním a nic nepomohlo, že se prokázalo, že si to studentky vymysleli. Zničili člověka, který by se pro své studenty rozkrájel. Jo, i takové situace se stávají. Pojďme se raději vrátit ještě k tomu online studiu, od kterého pořád odbíhám. Domnívám se, že by měla být nastavena pravidla, jak má takové online studium probíhat. Dobrovolnost totiž tak úplně nefunguje. To ostatně vidíme v prezenčních přednáškách, kam i když se učitel snaží sebe víc, chodí postupně méně a méně studentů. Proto bych dobrovolnost účasti v online výuce pro studenty ponechal. Kde bych ji ale jednoznačně zavedl jako povinnou, je v případě učitelů. Myslím, že je nezdůvodnitelné, aby učitel neudělal během dvou měsíců ani jednu přednášku. I kdyby měl jen přeříkat slajdy, tak si myslím, že ten jeho výklad dá studentům více než jen pouhé čtení odborné knihy. Tady můžeme vést do nekonečna polemiku o frekvenci výuky. Jistě, že by bylo ideální, kdyby se každé cvičení odučilo v čase, kdy je stanoveno v rozvrhu, aby se učitel mohl věnovat studentům se stejnou intenzitou. Přesto si myslím, že je efektivnější ta cvičení spojovat a umožnit tím studentům, aby si vybrali, do kterého z probíhajících cvičení se připojí. Lze totiž předpokládat, že v tom novém status quo budou studenti opět zapojeni do dobrovolnických aktivit, které budou časově kolidovat s rozvrhovou výukou. Neměli bychom je za to trestat. Když už vše bude probíhat online, považuji za samozřejmé, že se ta cvičení budou nahrávat. Domnívám se současně, že jde o předmět s mnoha cvičeními během týdne, tak se dá jejich počet zredukovat. Je pravděpodobné, nemám proto ale žádná statistická data, jen zkušenost z prezenční výuky, že když dáte studentům na výběr ze cvičení na sedmou a na devátou, tak si většina vybere to v devět. Možná si říkáte, proč to tak řeším, tak prostě odučím obě cvičení bez ohledu na počet studentů, ne? Nezapomínejme na to, že ta cvičení musí také někdo odučit. A pokud by se opakoval jarní scénář, kdy se zavíraly školy a školky, tak bych to jako rodič prostě nezvládnul. Ale spouň já tedy ne. To ale pochopí asi jen rodiče malých dětí. Mít doma přes den 6 hodin v kuse absolutní klid na práci je prostě, když jsou děti doma, nereálné. Ještě tak 2 hodiny, ale 6 hodin to prostě nedám. Vžijte se do docela reálné situace. Co by měli studenti z výuky, kdyby každých pět minut slyšeli je, tati, můžu nahrávat s tebou? A tati, e, na co je tohle tlačítko? A oni tě jako vidí a proč se mnou nemůžeš jít hrát? No, asi by to nebylo až takhle poklidně, ale třeba by byla sranda. Jen nevím, kolik by si toho studenti zapamatovali k zápočtu, a ke zkoušce. Nechci ani předjímat nějaké povinné karantény nebo složitější průběhy nemoci. To by všechno jen zkomplikovalo. Tento podcast bych chtěl ale zakončit optimističtěji. Věřím, že vše úspěšně zvládneme. Proto, aby ten semestr proběhl opravdu v pohodě, tak bych chtěl apelovat na všechny, aby se dokázali povznést nad všechny problémy. Které nás určitě potkají. Bylo by naivní tvrdit, že máme všechno vychytané do nejmenšího detailu. Nemáme. Vše se mění za pochodu a je logické, že se objevují chyby. Zkusme ale vždy raději před silou uplatnit zdravý rozum a ukázat taky trochu toho pochopení. To je ale ode mě už opravdu všechno. Jsem moc rád, že jste doposlouchali až do konce. A já se na vás budu těšit příště zase naslyšenou. Od mikrofonu se s vámi loučí, pevné zdraví a úspěšné studium přeje Pavel Semerát.